Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda tady nakrucuje své krásné boky, teda jenom v Robloxu, ale máme tady Ven Maki Obi od, pardon, nepamatuju si jména stenový, od Diany a Dana Nortu, toho si občas můžete všimnout na streamu. A máme tady teda krásné Obi a doufám, že tam nebude troll. Respektive, prej by tam měl být jako menší, jo, ale budu doufat, že to jako bude v pohodě. Takže tak, děkujeme za vytvoření tohleto obejinek. Máme tady teda přezdívky od Barči, Makčulinda a Vašulka. Nemůžete to být třeba Makčulinda a Vašulinda, to zní divně, co? Ale, máme tady Iris, která má zase nový outfit. Vendo, můžeš z ní slíst? Dobře, děkuji. Tak pardon, no. Děkuji, můžeš děkuji. Z ní slíst. Moc hezký, mám něco zajímavý pudlík. Takže tak, ale ten motýl vypadá cool. Ten pudl je fakt divnej. No nic, tak jdem na to. Nebo on to není pudl, jo, prostě malý dalmatín, což je strašně divný. Máme tady teda makokokoule. Makokokoule, no, chápeme se. A naštěstí v pohodě je to daleko, ale jsou velký a v pohodě jsme to zvládli. Prej, ne, tady to bude těžší. Proč mi přijde, jako kdyby to byla ironie? Že tady to je v pohodě, že jo? No, jako pravda. Jakože je to takový strašně veliký, takový nezvyk. Právě, já... A moc jste tady netrefili, že jednou je tady obdelník a po druhý je to čtverec. Prej, ahoj Makčíku, ty jsi hodná, takže to máš lehký a já jsem jako tamhle, jo, tam kde skáče Iris, no tak to je skvělý, no. Makčíku, já tam lehčí, tak dobrý. To je tak rastomilý, že já tam tak jako lehčí, ale naštěstí jako možná bych zvládla i to Vendovo, jo. Jsi to, tam asi párkrát umřela, ajaj, schody ne. Schody to je špatný, potomhle můžem chodit, ne? Jo. Jenom prostě potom červeným, Vendo, potom červeným. Sorry, mě se tam zasekla ruka. Růžový a modrý chodit může, takže to je fajn. Tudy, tak. Jo, budeme tady mít dle mého menší trolí. Myslíš? Jo, protože ne, už je to tady zase. A myslím si, že to teďka přesně tak bude naopak. Jinak počítaj se nám smrti. Sakra, má nula. proč tady Airi zastavila? Já nevím, tak skákej, ať máš aspoň jednu smrt. Sakra, já myslela, že mě fakt jako vytrolila, že se to tady mění, a ono, ne. Tak to bylo hnusný, bylo hodně hnusný. Ne, to v pohodě celý, úplně celý v pohodě. Ona prostě chtěla jenom, abych měla smrt, mě to je jasný. Přesně tak. Je, tady tak. Si zabloudíme, okej. Teďka to bohužel určitě nemůžeme to zvednout, takže ty jdeš doleva, já jdu, dobře, tak jdu taky doleva, protože Iris se nám vrátila. Aha, já jim chci říct, že ta žlutá je extrémně bíjící do očí. Bíjící do očí, to je pravda, ale ona to není úplně taková žlutá, mně přijde taková jako dozelenkavá, taková ta... Jo, tady je slepá ulička. Zelenou, já prosím, nevím, já prostě žlutnou? V tom... No jasný, ale jak to bíjící do očí je, tak prostě já tam vidím jako odlesky zelený, je to divný, ale vidím jí, jo. Třeba tady víči mě, to asi tady je prostě zelená, to je prostě zelený, jo. No nic, jdem dál. No dobře. Hold, prostě holky vidí jinak než kluci, to už ale víme, to už jsme zjistili v pár dílech, obskoky začínají, okej. Bude se to asi slow, jo, jasný, bude to čím dál tím tlustější, ale... Přesně. Dobrý, Benda to zvládnul a já tež. Ne, to nejsem. Jo, ty jsi umřel? No, na tom předposledním, co to bylo. Tady mi chceš říct, že se toho nesmíme dotknout. Tak, jsem tu. To fakt? Já nevím, jo. No tak, nemůžeš, no. No, tak to už bude trošku horší, přiznám se, bude to horší, ale prvo z levý strany, protože z pravý mi to nešlo. Tak to já asi nedám, no. Ty vogo, no, tak tady budeme asi chvilku čekat, a Iris to dala, takže by to mělo být reálné. Ale a to tak, se toho Iris. Nesmíte dotknout, že jo. Iris je Iris, že jo. No jasný, tak tady asi dle mého chytím za chvíli rage. No já taky, jakože asi už nechci pokračovat dál. Protože ty vogo, jak jako, že se toho nesmíte dotknout, to je jako strašně složitý. Ne, to už jsem byla kousek, viděla jsem už konec. Jako je to pár obskoků, není to prostě třeba 10, jo, jich tam pět, šest, což není tak hrozný. Do prčic, já si asi vypnu ruce. No, jako mě to taky tak přijde, protože já fakt jako nevím, jak to mám dát, když ty prostě postava mi dá ruce nahoru, tak to prostě nejde jako udělat. Ne, zase, takový kousek.
kousek. Ty vogu, já se tam trošku víc... Ale dobrý, jako není to... Do, pohodě, to zvládnem. Tak dám tomu ještě pár pokusů a pak teda odstraňuji, když tak ruce, po případě prostě jinou část těla, ale prostě rukama začneme. Ty jsou... o tom, že to nejde. Jaha. Já to mám! Jo! Vendo, zkus to z té druhé strany, mě to šlo víc jako líp z té levé strany, než z té pravý. Díky, to je jedna to samý. Ne, já nevím proč, ale mě to prostě někdy občas jde z jedné strany a občas mi to jde z té druhé strany. No, tak já tam ani nedoskočím z té druhé strany, takže ne. To už je pak horší. A few moments later. Vendo to zatím vzdává, nebo ne, nevzdává, ale já pokračuju dál. Mám tady můj oblíbený žebříkový stožár, respektive to, co já prostě skákat neumím. A už si můžeme všimnout, že mi to nejde. Ale dobrý, je tady hezky udělaný Vendo, že je do červená a modrá, to by se ti líbilo. Já to vidím z dálky, no. Zvládla jsem to, fuh, dobrý. A momentálně teďka tady máme, yes, vypadá to, že přeskoky skončily, ale ne úplně, okej. Okay. Máme tady takovou šedivou prostě cestu a na tom samozřejmě červený překážky. Jsou v celku tlustý, jakože v celku fakt tlustý, ale jako není to úplně, že by se to nedalo přeskočit, takže jako v pohodě. Musíte fakt skočit na poslední chvíli a pak zakopnete a spadnete na hubu. Ale, to nevadím. Nejsem si jistá, jestli tady je vůbec procházení lidí, to jsem si nějak nevšimla, nebo nezaregistrovala, jestli to tady je či ne. Takže sorry, ale vždycky radši tam, stejně mám radši, když, i když se dá procházet, tak prostě mám ráda, když tam je to místo před váma. Vašulka a Makčulinda a malá část, kterou jsem udělala, ok. Tak já půjdu teda doprava, Venda jí má vlevo. Vypadá to, že to máme dost podobný, že máte obskok, pak laser a znova obskok a laser. Jinak já jsem se nakonec dostal dál, ale zase se nemůžu dostat přes ty lasery tady. Nevadí. Tady jsem teďka umřela a nevím z jakýho důvodu, tak to zkusíme znova. Tak to je divný, proč jsem tam umřela? Když tam nebyl laser, tak to je nějaký divný, ne? Pokus číslo 3, kouknem tady, jestli není tady něco, ne. Divogo, nevím proč tam umírám, když jsem, teďka jsem na tu červenou doskočila, ale to bylo úmyslný, takhle, úmyslný, kvůli tomu, jestli teda zda nemám skočit na to červený, ale pravděpodobně jakoby ne. I Bára tam umřela, ok, tak to budeme muset asi hledat nějak, buď cestu, nebo jsme jeli ta prostě nemíme skákat, to je druhá možnost. A holky přišly na to, že tam je troll, tady je teda deska. Ale co dál? Jo, počkat, já už to vidím, tady cesta. Tady konečně je cesta. Našla. A tady končí a můžete teda přeskočit. OK, tak to je dobrý. Holky mi poradili, ale já to dodělala. Jo, berme to takhle, já to dodělala. Vendo od poloviny, pak uvidíš čáru, kdy můžeš jít. A teoreticky můžeš jít celou dobu, možná rovně. Dobře, tak musíš jenom chvilku počkat. Počkej, to já jdu zkusit, protože tady je vidět celou dobu ta cesta. Tudy můžeš jít, krása. Jo. Dobrý, no. To musíš jít ještě k tomu, ale rovně. Takže jste mohli... Já myslím, že po celém můžeš jít. Celou dobu, ne, jenom po léně. Takže kolik je Vendovi? Mám odpovídat já 27. To je yes. Kolik má Venda monitorů u... 27 mi není. 27 mu není, to je pravda, celé ten rok mu bylo 28. takže ale už to... první otázka blbě. Ale bylo to nejvyšší číslo, jo? Lepší než kdybyste měl třeba 30. Kolik mám jedna monitoru u počítače, tak samozřejmě, že 3. Překvapivě, když tam celkem často chodím. Od kdy jste s Vašulkou spolu? 5.12.2016. Neboj. Mám to i na Instagramu, tam jste to mohli zjistit. Jdeme tady po barevných, teda mostech. Dobrý, tak Bára to aspoň za nás vyřeší, že jo? Tak kam? Po zeleném. Venda se ani nekoukala, prostě šel typu. Ne, já jsem prostě šel. Já už jsem tohoto obíčka úplně totálně vzdal. Až tak, to nevadí. Máme tady taky jak domino, mi to připomíná tyhle ty černý, černobílý, ty. Prostě domino. Hráli jste někdy domino? Já už teda extrémně asi tak 10-20 let už ne, ale... Já dobrý. Asi nikdy. Já jo, mě to celkem asi, já nevím, bavilo nebo asi jo, bych řekla. Jsme většinou z toho něco skládali, no nic. Tady to přeskáčím a někam nás to teda teleportne. A to už je konec, to je krátký. Nakonec, je to krátký, což jako vůbec nevadí, že se tam jako na jednu stranu trošku... To by to muselo fungovat zase. Po straně,
po straně, tak se tam dostaneš. Děkuji za dokončení tohoto obě, užijte si překrásné a teplé počasí a hlavně nový baráček. Ještě jednou moc děkujeme a jak říká Niky, dřepy nesmí chybět a teď chceme vidět oba jeden spadat jeden dřep. Ne. No, neudělám nic, protože mě crashnul Roblox. Já jsem se ani přes tu skuzavku nedostal, já jsem na ní skočil a crashl mi Roblox, takže skvělý, no. Ale já bych stejně ani žádný dřepy nedělal, protože to obíčko já nevím proč, ale... nějak jakoby úplně přestává mít chuť už hrát takovýhle obíčka, protože to furt je do všechno je jedno a stejný brdo, nevím. Mně se to líbilo, já dřepy dělat nebudu, protože mám jenom tričko a nemám kalhoty. Přiznám se to, že nebudu tady vstávat. Ale moc hezká výhřebka, ta se mi teda hodně líbí, takže tak. Rozhodně teplo si užijte taky, protože teďka mají být jako znova furt ty tepla, takže to je takový hnus. Ne, včera bylo úplně extrémně, já to teďka, u mě to teda není teďka vidět, ale já jsem celkem jsem se jako opálila, ale na kameře to není vidět, což jako vůbec nevadí. Já doufám, že jste si to užili, budete to mít v popisku videjka a my se uvidíme na další videjka, takže si mějte krásně a čus. Čus.